OK, takže čaute ľudia, ja vás zdravím pri tomto videu a dneska sa ideme dopozerať na Mattyho Pekárka, hej, na majstrovstvá sveta. Hej, kto nevidel ešte prvý diel z toho komentovania majstrovstiev sveta v Japonsku, tak môže sa ísť pozrieť, mám ho na mojom YouTube kanáli a my sa ideme vrhnúť na to. Reklama! Ach jaj. Jmenoval jsem fakt jenom park, takže asi moje rozhodnutí bude takový, že street tady na těch závodech nepojedu. Se nechci zranit zbytečně na něčem, co pro mě není tak důležitý. Dneska máme ještě trénink v parku, se jdeme někam najíst a doufám, že v parku to půjde líp a bude to vypadat moc lépe, takže pokračujeme dále. Tak jo, máme tady první problém. Máme díru v rampě. Někdo zahodil koloběžku a jak ta koloběžka dopadla na zem, tak udělala díru do země, do toho dopadu té rampy. Takže trénink je pozastavený. Já vůbec nevím, v kolik pojedu, myslím si, že to bude mega opožděný ten trénink. Bude to dneska hodně dlouhý den. Tak jo. No dobre, takže typci tam zadávajú extrémne bomby. Typek tam dal aj double bridgeko, keď to nebol bridge flip. No, zatímco si skáču tady na tréninku, tak bych tě hrozně moc chtěl poprosit, aby se mi nahodil odběr, protože se pomalu a jistě blížíme ke 100 000 odběratelů. A do konce roku bych si to hrozně rád splnil, takže nabíhej dolů, nahoď tam odběr, nahoď like na to video, nějaký komentář a pokračujeme dále. No dobre, takže asi ze 100 000 ku 100 000 odoberateľom sa neblížim, ale tiež by bolo dobre, keď by ste mi dali odber, like a poprípade komentár, že aby ku tomu videu, ktoré som vydal včera, takže by ste mi dali nejaký koment, hej, lebo ja som tam dal konkrétne, že jakého Pikachu asi mám evolvnúť, takže také emoji tam dajte a ktorého bude viacej, tak to osobne natočím jak short, že ho evolvujem. Dobre, takže my sa ideme pustiť do videa. Dajte like a odber. Tak tohoto bylo jeden z nejtěžších praktisů, který jsem kdy měl. Fakt těžký skatepark na ježdění, hrozně těžký. Je to obrovský a všechno je to daleko od sebe. Fakt hard. Takže ahoj všichni, máme tady další den. Včerejší trénink proběhl celkem dobře. Myslím si, že jsem úplně ideálně nevyužil ten čas. Hodně času jsem tam jenom tak jako přemýšlel, co budu dělat, místo toho, abych jezdil. Ale myslím si, že nějakou sérku mám asi 25-30 sekund z mojí jízdy. Ještě mi zbývá vymyslet nějakých 15-20 sekund. Ale teďkon už se jede kvalifikace, začíná první skupina, ve které je Ondra Roman z Česka. Vám to teďka natočit, tady vám ukázat, jak všichni jezdí. Já pojedu až v 6. skupině, ale jo, jdeme se podívat, jak jezdí ostatní. Ondrovi se to teda bohužel nepovedlo. Za první jízdu dostal nějakých 37 bodů, za druhou asi 34, takže do finále určitě bohužel nepůjde, je mi to líto. Ještě pojedou 3 skupiny a pak už jedu já, takže já se jdu hezky připravit, zahřát se, počilovat si chvilku a jdeme na to. Tak jo, já jsem ready, dal jsem si na chvilku šlofíka, jsem připravený a teďko nejdeme kvalifikaci, takže mi držte palce, jdeme na to. Tak jo, tohoto byly moje jízdy teda tadyhle z kvalifikace. Nakonec jsem teda skončil na 4. místě po mojí skupině. Teď pojedu ještě 2 skupiny. Štvrté miesto, to je akože celkom dobre v kvalifikácii. Ja by som skončil až tak posledný, keď ešte len sa učím tailwhip. Jo, promiň, že tě vyrušu tady od toho videa, jenom se ti chtěl říct, že stále jezdím za Scootshop, což je jeden z největších obchodů s freestyle koloběžkama tady v České republice. Takže pokud chceš podpořit mě a moji tvorbu a zároveň chceš ušetřit nějaký peníze, tak stačí v tvém nákupním košíku zadat slevový kód PEKY, který ti dá 5% slevu na celý nákup, což se rozhodně hodí. Takže jo, to je všechno, co jsem ti chtěl říct. Nakupuj na scootshop.cz, používej můj kód PEKY a pokračujeme do videa. Mějte se, čau. Takže ahoj, máme tady další den.
Dneska je den, kdy se bude jenom trénovat. Jenom bych rád teda shrnul včerejší den. Nakonec jsem skončil na 7. místě. Vodil jsem si takovou víc jako safe nebo bezpečnou jízdu, aby jsem se dostal do semifinále. Nemám tady dneska nikoho, kdo by mi to točil, takže já si vezmu GoPro možná a natočím to aspoň z GoPro ten trénink. Jdeme na to, máme teď trénink a jdeme trénovat, ať jsme ready na semifinále a aby jsem postoupil do finále snad. Takže to je dnešní plán. Dobre, len teda budem trošku komentovať tie skoky, takže ako prvý skok tak dal, sa mi zdá, že backflip triple V, triple bar spin, brie, toto bol whip Superman, from brie, Superman 360. Dobre, neviem komentovať. Tak jo, jak jste mohli vidět, tak trénink proběhl úplně skvěle. Vymyslel jsem si novou serku, mám tam nový triky přidaný, cítím se hodně sebevědomě na zítřejší semifinále. Teďkon máme namířeno do Tokia znovu. Máte se na co těšit? Jdeme se podívat na nějaký nový místa, možná nakoupit nějaký oblečení, nějaký boty, nevím, co nás čeká. No dobre, takže ďalšia cesta do Tokia. Zase títo, čo to na motokárach jazdia, podsvietené auta. Právě máme namířeno Škoda, k tam takovému Slovensku známému nemôžeme. vyhlášenému chrámu, takže se na ně jdeme podívat. Podle mě to bude dost zajímavý. Takže právě se nacházíme v tom parku, o kterém jsem mluvil. Nachází se tady ta svatyně, jmenuje se to Meiji Jingu. Přišli jsme sem a bohužel je to zavřený. Ale jo, jdeme teď najít nějaký jídlo, jdeme se najíst a zkusíme sem zajít potom ještě snad ve čtvrtek po závodech. Wow. Poprvé zkouším acai bowl, nebo jak se to jmenuje. OK, takže máme tady další den, už máme teda po závodech, ale na výsledky si budete muset počkat až na konec tady toho videa. Ale jak jsem říkal, došli jsme zpátky sem do toho parku a jdeme se podívat na tu svatyni. Okay, pomalu se blížíme, je to tady fakt neskutečný, já jenom chodím, pozoruju ty stromy, pozoruju tady tu přírodu, pozoruju tady ty lidi a wow, jsem z toho úplně unešenej. Jinak tahle to jsou všechno barely alkoholických nápojů, tamhle je saké a tadyhle je víno, očividně tady alkohol je dost tradiční. No to je jedno, pokračujeme dále. Wow, skutečný. Wow, tohle to bylo fakt nádherný. Bohužel na některých místech se tam vůbec nemohlo natáčet, takže jsem je tam nechtěl úplně provokovat. A teď máme namířeno do nějaký národní zahrady, takže to si myslím, že bude taky moc nádherný, takže pokračujeme dále. Hey. Emotional trauma with a prima donna gasping when she see the commas laughing to conceal the monster. Národná záhrada, to znie ako skvelé. No čo som videl, to jedlo, ten ramen. Napíšte do komentára po toto video, že či by ste si dali takedy ramen, alebo či už ste ho mali a jaké je, bo by som si tiež rád dal. I feel like Kanye when he lost his Donda. When my father left me, you were there to heal the pain I conquered. I never pay you back for what that meant to me. Some scars just fade physically, but never leave mentally. Is where Wow, tak ta národní zahrada byla taky úplně nádherná. To jste z těch záběrů mohli vidět. A teď se chystáme na nejvyšší věž světa. Jo, slyšeli jste věž, ne budova. Samozřejmě Burj Khalifa v Dubaji je nejvyšší stavba, ale tohoto je nejvyšší věž světa. Podívejte se na to. Najvyššia väža sveta. Ty vole. Tak to dá zabrať. Postaví takúto väžu. Podvodník. Reklama. Ďalšia. Ach jaj. Dobre, chvála Bohu, to bola len nejaká krátka reklama. Asi byste to museli vidět v realitě, ale má to 634 metrů. Přes 600 metrů má tady ta taverka. Koupili jsme si lístky, jdeme. Ty vole, tak to je dosť. 634 metrov. Pokiaľ si to nemýlim. Aj 634 metrov, to je extrém. Extrém.
Nahoru. And I'm the bad guy yet again. Spent so much time trying to find who the victim is. It's probably both of us, but neither one is giving in. So here we go again, throwing punches at each other's ribs. Gunshots sting like a buckshot. The pain hits deep as OK, právě se nacházíme 350 metrů nad zemí v nejvyšší věži světa. Škoda, že jsme za oknem a že se nemůžeme podívat hezky bez toho okna. Prostě v tomhletom městě žije 14 milionů lidí. A 40 milionů lidí v tomhletom městě a okolí. Furt je to pro mě nepochopitelné. Z toho výhľadu ste mohli vidieť na celé Tokio. Ale úplne celé, čo je neskutočné, jaké je to veľké mesto. Osobne, keďže sa už teraz učím po japonsky, hej, tak do Japonska by som chcel ísť, konkrétne do Tokia, takže snad sa mi to splní dakedy. Máme koupené lístky jak tadyhle na to podlaží, tak i na vyšší podlaží, takže za chvilku se budeme podívat ještě do toho vyššího a myslím, že to bude ještě víc šílený. To je ešte vyššie podlažie, ty vole. Už by som tam asi skapal. OK, jedeme nahoru, 450 metrů. To bude crazy. Tak výhled je tady prakticky stejný, ale jediný rozdíl je to, že můžete chodit do kopce. Takže nevím, jestli to stálo za to si to kupovat tady ten lístek, ale aspoň je tady méně lidí. Emotional trauma with you, I got my problems with you, but I can never get away. I wish my brain had a hard drive that I could reset. Wish I made the right. Tam chcem ísť. To je taká mačacia kaviareň, tam chcem ísť. My máme doma 3 mačky, hej. Takže ja na mačky, to sú moji miláčkovia. Tam chcem ísť. Mačacia kaviareň. To je môj sen. Decisions, but it's hard to reject. Moving on, but you got me. Rozhodli jsme se, že půjdeme do kovčičí kavárny. My už tady fakt děláme totálně random věci. Co to dělám se svým životem? Ach jo. Ale je to vtipný. Jo, máme tady další den a jedeme do skateparku, kde se teda jede semifinále mistrovství světa. Dneska se mi to musí povíst, jinak se nedostanu do finále, nebudu moc bojovat o první 10 pozic, takže dneska se musím fakt snažit, protože půjde o všechno. No tak dúfam, Mati, že sa posnažíš. A vyhráš zlato, že budeš majster sveta. No, to musíš, bo si môj idol. Tak jo, už jsme tady na místě činu a teďko nedou holky v semifinále, takže se to dáme natočit. Je neskutečné, jak se holky zase konečně posouvají, začíná to vypadat. Dievčatá majstrovstva sveta. Akože dievčatá, čo sa na toto kúkate, nič zlom, ale keď už chalani niektorí majú extrémne problémy s trénovaním na majstrovstva sveta, tak akože dievčatá fakt W. Ještě líp a líp to ježdění, takže vám to jdu ukázat. Keď mám pravdu povedať, tak niektoré dievčatá jazdia lepšie ako chalani, takže ne. GG, chalani, posnažme sa. Tak jo, to byly holky, říkám to úplně v každém takhle videu, když jsme jeli na nějakých mezinárodních závodech. Prostě je hrozně super vidět, že se posouvají a ten level stoupá pořád výš. Pamatuju si, že když jsem byl na jedných z mých prvních mezinárodních závodů, tak tam byly třeba jenom 4 holky. A teď jich tady bylo 14, což je skvělý posun. Teď už jede první semifinálová skupina tady nás mužů v profesionální kategorii a pak už jedu já, takže držte mi palce a snad se kvalifikuju do finále. Jdeme na to. Martina, keď sa kúkaš na toto video, tak pošli mi do komentára, že jak sa volajú tie songy, lebo to fakt ne. Ja to hľadám takedy aj hodinu a neviem je nájsť. Yeah, I'm running the city. Don't got an activist with me. Yeah, I play the blind like a Wimby. Sip till it's empty. Sticks in the back of the Bentley. Look, I feel like Kobe 24. You know I had to ice my wrist. I've been ballin' since a young. You know I had to stack my chips. Bending corners, 12 personas. Know we had to take them risks. Want a spot and take a shot. Don't give a fuck about no miss.
Feel like Kobe 24, you know I had to ice my wrist. I've been ballin' since a young, you know I had to stack my chips. Bending corners, 12 personas, know we had to take them risks. On the spot and take a shot, don't give a fuck about no miss. Waiting on my team, just back it up. Like, oh, they want smoke, we gon' pack them up. Just look at the score and the time is up. I'm on where you gon' lose, better back it up. Back it up. Jo, let's go. Druhá jízda se mega povedla. Jsem zatím na 4. místě a už je prostě jasný, že jdu do finále, takže jsem mega nadšenej a ten level tady byl úplně šílený. No dobre, takže Mati nám ide do finále. Dobre, to video už má teraz 15 minút, ale na čo to odkladať? Kvôli koľkatím? Kvôli 7 minútam, na čo to už odkladať? Predsa len aj tak sa mi to bude načítavať to video 2 hodiny. Viac, možno aj 3 na tento YouTube kanál. Takže nahoďte like a follow. Hej. A my sa ideme vrhnúť do toho ďalšieho. Bol som fakt, že zvedavý, či Mati skončí prvý, jak bol na hladovke. A ve finále bude ještě šílenější, takže vydržte u toho videa a sledujte dál. Takhle vám tady přivezou maso a tady si ho ogrilujete. Tohoto jsem v Česku ještě nikdy neviděl a přijde mi to fakt hustý. No toto, prišťam Bohu, to som nevidel ani na Slovensku, takže toto kebyže sa dostane na Slovensko, že vám takto prinesú mäso a vy si ho potom proste ogrilujete, vidím, že to je asi nejaká slanina, alebo volačo, tak kebyže to takto spravia, to by bolo. To by bolo. OK, objednal jsem si tady nějaký pití. Co to sakra je? Co to je? Jak to mám pít? OK, tak tohoto maso mi úplně nechutnalo. Dal jsem si na to sůl, nějakou omáčku. Teď už to musí chutnat dobře. Jestli mě sledují nějaký vegani, tak se omlouvám. Hey, 8-hour flight, we just landed in Sorrento. Came a long way from smoking Nicks and rockin' Echo. Sprinted to the helicopter room, make sure it's packed. 8. deň a tréning na či na finále. Ja už si to mýlim. House, 30 floors up, can see the world from out this window. Nikki threw the ball. OK, máme tady další den. Bohužel nám dneska prší. Mně se to teda netýká, protože my jsme měli dneska trénink vevnitř ve skateparku. Trénink se celkem zadařil. Dal jsem skoro všechno, co jsem si chtěl natrénovat a chtěl bych to dělat ve finále. Ale doufám, že dneska to pořádně vyregeneruju a zítra se budu cítit úplně perfektně. Protože prostě jsme na mistrovství světa, takže to prostě musím zabít a musím se pokusit prostě ulovit to pódium. Give my respect with the utmost and save your little dumb jokes. Ale bohužel, jak můžete vidět, tak pořád prší, nebo doufám, že tam jsou vidět ty kapky. A tak jsme se rozhodli tady s mým týmovým manažerem Dustinem, že si dáme saunu a pořádně se zrelaxujeme. Every verse I let the blood soak. Yeah. Hey, yeah, 2 words locked in, high speed. Tam jsme přijeli sem a už to bylo všechno vybukovaný a nepustili nás dovnitř, takže jeli jsme zase hodinu úplně zbytečně, pokusili jsme se. Nedá se nic. Mach 6, they flock when I pop shit. Your style try to jock his. 2 birds. Bohužel žádný wellness centrum už nevyšlo, protože je tady zakázaný chodit s tetováním do wellness centra a oba dva zase nemáme tetování. Takže se teď nacházíme u bowlingu a jdeme si zahrát aspoň bowling. 2 birds, 1 nick, my team come with. These twats try to box with the don of this hot shit regardless. Tell me what's a goon to a goblin. Say they in the field, I run this. Tak jo, máme tady první střelu večera, trošku nervózní jsem. OK, teď jde na řadu Dustin. OK, mně se to tady líbí, má to tady takový OG vibe. Mati, what the fuck? Dneska mi to nějak jde. První 2 střely a samý strajky. I run this shit like Dave Goggins. Stop it. When my bitch a little too obnoxious, I press up on the nitrous and out like a light switch. První hru jsem vyhrál. Prej první hra se nepočítá. Mati asi, Mati asi hackuje to ten bowling. Bo kokos. Ja som bol raz na bowlingu a teda musím povedať, ani raz som nedal strike. Ani raz. A tuto Mati, tak to ten prvú hru furt len strajky dával. No vyhral ju. Vůbec bowling nehraju, ale dneska mám nějaké štěstí. A ďalší strike. Pokaždý, když Dustin zapne kameru, tak dám strike. Nechápu, co se děje.
v Naj máme výpredaj. Nezmeškajte výpredajové zľavy až 50%. Celú ponuku nájdete v predajniach a na Naj.sk. Kúpte si Ďalšia za reklama, ja už si to ani neuvedom. Šlo pár špatných obchodů. Ten zapne kameru, tak dám strike. Dobrá. Chápu, co se děje. Takže klasicky krásné ráno všem, už se nacházíme na místě činu a dneska tady máme finále mistrovství světa. Jakože fakt jsem ve stresu, už jsem dlouho nebyl takhle moc ve stresu, takže doufám, že to nějak skrotím a budu se cítit dobře. Teď se jede semifinále juniorů, tak vám tam budu asi něco natočit, pak máme my trénink a pak už se to pojede, to samotný finále, takže dneska to bude fakt heavy, takže jdeme na to. Tak jo, to byli junioři, semifinále, teď už jdou finále, ale já se jdu už teď pořádně soustředit sám na sebe a jdu za sebe dát ten nejlepší výkon, co můžu. Je to mistrovství světa, jsem fakt trošku v nervech, dal jsem si šlofíka teď o chvilku, jdeme to dát, snad se to povede. Tak jo, jsem trochu ve stresu, tak jsem se rozhodl, že místo toho, aby se na něm postával, tak vám aspoň natočím, jak jezdí holky. Teď jdou holky a pak jedeme my. Trénink proběhl celkem dobře, vyzkoušel jsem si front flip 720, což je takový můj velký trik, který bych chtěl dát. Bohužel jsem to nevodil, takže to prostě musím dát ve finále. Tak jo, jdeme na to! Jdeme na to! Po první jízdě jsem se držel na 3. místě, takže jsem věděl, že na to pódium vážně mám, ale taky jsem věděl, že po mně pojede ještě několik šílených jezdců, takže druhá jízda bude muset být ještě lepší. Takže jo, bohužel druhá jízda se mi úplně nepovedla tak, jak jsem si ji představoval. Chtěl jsem přidat ještě pár triků do té jízdy, který by mě na to pódium s největší pravděpodobností dostali. A Trouba Maty zapomněl zmínit, proč o tu rychlost přišel, takže takhle to aspoň nahrou přes mikrofon, tak prostě se mi nepovedly ty triky vodit úplně čistě, přišel jsem o rychlost a pak mi teda ta rychlost nevystačila na ty moje velký triky, které jsem chtěl přidat. Takže tak. Nakonec jsem teda skončil na 5. místě na světě a od 3. místa mě dělal jenom 1 bod. Ale jo, myslím si, že výkon skvělej, na to, že jsem vodil jenom první jízdu, kterou jsem měl jenom takovou na jistotu a vůbec jsem nejel naplno, tak 5. místo je za mě úplně neskutečný. Jo, trochu mě mrzí, že se mi ta druhá jízda nepovedla, protože vím, že prostě to pódium by tam asi na... No tak sice není Matý prvý, hej, ale 5. a od 3. miesta ho delil len 1 bod, čo je tiež extrémne dobre. Sice na minulých majstrovstvách sveta bol 3., takže umiestnil sa na pódiu aj v parku, ale aj v streete. Hej, ale tak tam som videl, že ten street skatepark tak bol o dosť lepší. Hej, takže Maty, hej, dajte jak aj jemu odber za to, jaký je to šampión, dá sa povedať, ale dajte aj mne odber, hej, bol by som rád. 99% padlo, ale jediný, co mi teď zbývá, tak je zase vrátit se do tréninku, připravit se a příští závod zajet ještě líp. Jo, kdybych to měl tak celý zhodnotit, tak Japonsko byla fakt krásná destinace, byl to skvělý výlet, byly to skvělý závody. Rozhodně bych se tam rád ještě někdy podíval a pořádně si procestovat celou tu destinaci, podívat se i někam jinam než jenom Tokio a okolí. A jo, chtěl bych vám ještě jednou moc poděkovat za to, že jste se koukali až sem. Nezapomeňte hodit like, odběr, komentář a sledujte moji další. No dobre, toto sme už počuli, takže toto je koniec tohto videa. U mňa tiež, no hoďte like, odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau!